řekli, kde jsme? No, jsme ve Šlapanici, to vidím. A víš, co tu budeme dělat? No, jak nás dva tak znám, tak se jdeme podívat na nový rodinný barák. Jsi tě tady uhodlo to. Super. A schválně, jestli uhodnu, jakou bude mít barvu. Aha. Bude žlutý. No to není možný, ty máš jako snad nějakou jasnou vědeckou kouli, ne? To si píš. A víš, co ještě jako super? No. Vlastně už jsme u nich. To je tam ten žlutý? To je tady ten žlutý. Je úplně super. Já viděla, jsem, že se ti bude líbit. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat vevnitř. Tak se jdeme podívat. Tahle žlutá řadovka ve Šlapanicích čeká jen na vás a dokáže pořádně překvapit. Je to taková trochu Hermionina taška. Na první pohled dům vypadá malý, ale uvnitř najdete prostoru, že nebudete vědět, co s ním. Dům je určený k rekonstrukci, ale to neznamená, že není hned obyvatelný. Sledujte pozorně celé video, protože vám dům ukážeme nejenom v současném stavu. Máme pro vás i návrh, jak by dům mohl po rekonstrukci vypadat. A nejen dům, i na zahradu jsme se podívali okem designéra. Pojďme se na to postupně podívat. Nejdřív si ukážeme spodní patro. Náš designér sázel na čisté linie a efektivitu a počítal s využitím přírodních odstínů. Čekat tu na vás bude kuchyň, koupelna, obývací pokoj a pracovna. Jeden pokoj nám zmizel, ale hned se dozvíte proč. Zahrada v současném stavu chce trochu údržby, ale mám pro vás perfektní nápad. V tuhletu chvíli za tímto domem žádná velká zahrada není. Ale já vám něco řeknu. Když zboříme tuto zeď, tak ta zahrada vznikne. A pojďte se podívat, jak by mohla vypadat. No tyjo, to by stálo za to. Že jo, úplně vidím tu pohodu u bazénu se skleničkou proseka v ruce. No, Lenku necháme u bazénu a my jdeme do patra. Tady už nějaká rekonstrukce proběhla a vlastně stále probíhá. Čekají tady na vás dva, ale fakt velké pokoje. Prostor je v pokoji na přední části domu řešený jako podkrovní se třemi velkými střešními okny, takže že byste měli málo světla, se vážně bát nemusíte. Druhý pokoj má dokonce terasu a mohl by sloužit jako ložnice, dětský pokoj, fantazii se meze nekladou. Opět vám ukážeme návrhy, jak by mohly pokoje vypadat, protože nápadů není nikdy dost. A teď ta slíbená terasa. A pokud náhodou tuto terasu nezboříte, jak navrhla Lenka dole, tak si tady po večerech můžete užít vířivku, anebo třeba ranní kávu. A nebo můžete zachovat třeba půlku terasy a ta ranní káva vám tady zůstane. Je, Lenka nám vylezla od bazénu. Už bylo na čase, jdeme ven, ať si taky něco necháme na prohlídky. Malý nástřel toho, jak by to vypadat mohlo, už jsme vám dali, ale záležet bude hlavně na vaší fantazii a na tom, kolik práce budete ochotni obětovat. Takže na nic nečekejte, zavolejte na naše call centrum a přijďte se podívat na dům osobně. Těšit se na vás bude Lenka Samsonová a Pavel Maloušek. No Leni, a víš o tom, že až to bude hotový, už tam nebudeš moct. Ach jo, já vím no. Díky moc, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi a já se vám o to postarám. Pokud jste realitní makléř, kterého zajímá, jak díky internetu a videím získat víc zákazníků, podívejte se na můj kanál, nezapomeňte ho odebírat, anebo mi rovnou zavolejte a domluvíme se na kávu. Moje jméno je Pavel Maloušek, budu se na vás těšit.